a vidí pár 2. Hele, sestřičko, chtěl jsem tě pozvat na oslavu, kde budou moji i tvoji kamarádi. Takže i Elča. Přijdeš tam? Není to jako sranda, ale asi tam nepřijdu, promiň, protože mám nějaké starosti. Stejně se tam potkáme. Mladá láska, je to můj bratr. Nemůžu ho milovat. A teď, když mě omluvíš, teď už půjdu, nechci tady strávit s mým stupidním bratrem. Sestro, počkej. Sestro, prosím, pojď na ten večírek. Bude to v pohodě. Jsem tvůj bratr a zajišťuji ti úplné bezpečí. Nehodlám se bavit s někým, kdo mě ani nechce. Jestli mě omluvíš, vidíš, nemáš mě rád. A teď si jdu něco dělat. Vypadá to, že jsi ztratil svoji sestru. Věřila jsem, že láska mých snů mi tohle udělá. Myslela jsem, že budeš hodnější na svou sestru. Jsi jenom zrádce, co dokáže jenom zradit a nic jiného. Věřila jsem v tebe. O pár hodin později.